Jestli víte, byl už Silvestr a nemohlo si vycházet ven. A ještě to nemohlo rakety lítat. A máte to tady ode mě. To musí chodit ještě tomu noc. Možná to tak je. To máte ode mě, jestli nemohlo. To máte ode mě. Tomu ještě pěkně. A to je poslední raketa. Doufám, jste si to užít. Tato je konec Silvestru a mějte se hezky a doufám, jste si užili Vánoce. Čau, čau. Čus, čus, čus.